Neville! I knew you'd come. The Room of Requirement. This is the only way in or out now. The grounds are crawling with Death Eaters and Dementors. How bad is it, Neville? With Snape as headmaster? Hardly ever see him. It's the Carrows you have to watch out for. They're in charge of discipline. Get the word out to the others that Harry is back. Right then, what's the plan, Harry? There's something here to do with Ravenclaw, hidden in the castle. It could help us defeat you-know-who. Any ideas? Rowena Ravenclaw's lost diadem. It's a type of crown. It's been lost for centuries. Harry, Snape knows you were in Hogsmeade. He's gathering everyone in the Great Hall, now! It has come to my attention that Harry Potter was sighted at Hogsmeade. We have employed defensive strategies to ensure that Harry Potter will never again step foot in Hogwarts. It would seem that you have a security problem, and I'm afraid it's rather extensive, Headmaster. How dare you stand where Dumbledore stood? Tell them how you looked him in the eye and killed him. Tell them! Think you're brave coming here, do you? Stupid is more like it. Tak tohle je docela prudké přivítání do nějaké epizodky, že ano? Vítám vás opět u hraní hry Harry Potter a Relikvie smrti, část druhá, ve kterém se budeme snažit získat informace o dalším vitriolu, který se má ukrývat v Bradavické škole. K tomu ale potřebujeme porazit pár těchto smrtijedů, kteří se jmenují Kerouovi a aspoň něco v téhleté hře, nebo v těchto dvou posledních hrách, které vlastně spojují příběh sedmého dílu, je něco, co jsme ve filmu nezahlédli, a to jsou, nebo oni tam asi byli jako, že se tam objevili jako postavy, nicméně tady se s nimi reálně aspoň do jisté míry utkáme, no, ne příliš podobně jako v příběhu, ale přeci jenom nějak. Tohle jsou sourozenci Kerouovi, kteří získali pozici učitelů v Bradavické škole po tom, co se stal Snape ředitelem. Paní, copak? Co se děje s váma? Co je vám špatně? Tohle bylo zajímavé, no. A oni se s nimi tady Harry potká na trošku jiném místě v tom původním příběhu, konkrétně v společenské místnosti Havraspáru, pokud se nemýlím, s oběma. A právě díky nim Voldemort zjistí, že Harry je v Bradavicích. Akorát, že on tu dobu kontroluje své ostatní vitály ještě pořád. A tudíž se tam vypraví až o nějakou chvíli později, pokud se nemýlím. Do not stand in the way of the Dark Lord, Minerva! Right, Harry. I'll help Professor Snape. You are a coward, Severus. You always were. Stupefy! Teď ještě navíc máme tady práci i za naši dlouholetou ředitelku koleje Minervu, a ta si myslím, že si taky do jisté míry určitě užije tenhle ten souboj. Oh, počkej, tady jsou reálně tyhle ty části hry, to ani nepamatuju, jak se to jmenuje. Quick Time Eventy, se tomu říká, že? Tak to si popravdě ani nevybavuju. Každopádně říkám, že aspoň trošku se někdo u vývoje druhé části snažil víc než u první. Tak kde pak je? Jo, au. Kde je? Jo, aha. Dobrá schovka, tam jsem tě nečekal, Severusy. Samozřejmě, že to není nic jiného než úplně klasický souboj, akorát s nepřítelem, který má trošku víc životu. Ale není to udělané úplně špatně, že jo? Tohle byla zajímavá animace ovšem. Coward! Coward! It appears your headmaster has done a bunk. I
I wish you no harm. Give me Harry Potter, and I, Voldemort, shall leave Hogwarts untouched. Give me Harry Potter, and you will be rewarded. I presume you have a reason for returning, Mr. Potter. What is it you need? Time. Time to find the diadem of Ravenclaw. Do what you have to do. We'll secure the castle. Longbottom, Miss Weasley, Finnegan, I have a job for you. You realize, of course, that nothing we do will be able to keep out you know who indefinitely. That doesn't mean we can't hold him up. Pier totum locomotor! Hogwarts is threatened. Man the boundaries and protect us. Protego Maxima! Harry, it doesn't matter if we find the Horcruxes. Unless we can destroy them. You destroyed Tom Riddle's diary with a basilisk fang, right? Well, we know where we might find one, don't we? We're going to the Chamber of Secrets. Okay, but take the Marauder's map. Then you'll be able to find me. No, myslím, že takhle to v příběhu nebylo. Navíc to by jim hry asi řekli, jak se tam sakra chcete dostat, když neumíte hadí jazyk. A možná by je to zastavilo tam jít, protože Ron jenom opakoval zvuky a nakonec se mu to povedlo a my jsme opravdu na tomto pekelném místě. Tady by ale neměly být dveře, měla by tady být taková skluzavka a samozřejmě, že to tady vypadlo trošku jinak. Ale je tady teda pěkná tma. Rone, sviť. Tam asi ne, Ronalde, tam je... Whatever's down here, we still have to get the basilisk fang. No, pavoučku, tady Ronalde si bohužel užiješ až příliš. Protože tohle místo právě zamořili tyhle ty potvůrky. Jo, přestalo to, Rona, v klidu, pojď, pojď. Já potřebuju to je světlo, protože já můžu si svítit jedině takhle, no. Že já bych to mohl urychlit ten průchod, ale já nevím, jestli jdu dobře totiž. Ale já si myslím, že zas až tak složité to tady nebude. OK, tak bude. Myslel jsem si, že tady jsou to fakt jako koridory a hnedka okamžitě se dozvím. A nemůžu ani takhle daleko špatně odbočit. To na minulou hru by byla odbočka obrovská, jako tam bylo všechno vyloženě. Takže stačilo jít rovně. Občas jste se jenom ztráceli, protože to bylo dost zmatené na některých místech. Pavouček, Ronalde, jenom drobný pavouk, nemusíš se bát. Vždyť si tady, prosím tě. Ale aspoň něco dalšího, že si zahrajete za jinou postavu. Docela jako na jednu stranu plus, že je tady pasáž, která vlastně není zobrazená nikde jako úplně dokonale. To, jak se tam vlastně oni dostali. Protože v knize to známe jenom z vyprávění, ve filmu ta scéna byla poměrně krátká. You better watch out. These passageways are really old. Tohle jsou asi ty kosti, o kterých určitě víme už z prvního dílu. Ronald už tady jednou byl. Aha, pavoučci! My musíme chránit Rona, protože ten z nich má prostě panickou hrůzu. To samozřejmě každý, kdo Harryho Pottera viděl či četl, ví. Ale nevím, kolik z vás si pamatuje, proč se Ron těch pavouků bojí. Schválně. Dám vám chvilku popřemýšlet. Já teď jsem si to úplně vzpomněl, že vlastně ten důvod jsme se v knížce dozvěděli. Je to proto, že Freda George proměnili jeho medvídka v velkého krásného pavoučka. Teda doufám, že to byl medvídek, ale nějakou prostě hračku. Myslím si, že to byl normálně plyšák, ale nechci teď úplně kecat, ale je to kvůli tomu. Myslím, že to říkal ve třetím díle. Nebo že by ve druhém?
přemýšlím, nějak si nevybavuju teď přesně tu scénu, kde to bylo, ale stoprocentně, jo počkej, mám ještě Confringo, jo takhle, když, vidíte, na to jsem přišel až teďka v druhé části, nebo jsem si na to vzpomněl, že vlastně tady jsou kouzla, že nemusím použít jenom tyto základní, protože třeba, které to bylo dobré? Impedimenta je myslím takové, že tím můžete zasáhnout víc nepřátel současně. Tak Ronald to ale už otevřel, takže můžeme jít dál. Já si taky myslím, že čím dřív se tam dostaneme, tím to bude lepší, protože přeci jenom potřebujeme... No to má pravdu, na tohle nejsou akromantule. Ty by si s námi mohli totiž ještě pokecat aspoň. Wow. A když to nejsou akromantule, tak co to je za pavouky? Žádní jiní takový, myslím, že se jako v příběhu nebyli. Ještě, že tak hezky červeně svítí ti pavouci, protože jinak by se těžko trefovali. Kde je? Není tu, Roné, v klidu, teď jsem je teďka povraždil. A, tady je. No ještě, že se s ním nebudu muset vracet. Že budeme muset absolvovat jenom cestu tam, protože s chudákem ustrašeným Ronem. Ještě, že má hnědé kalhoty, čověče. Teda vypadají hnědě. O, tady na nich to asi bude vidět. A kde to je? Jo, tady. Kdybys šel dál, tak se ti nemůže nic stát, víš o tom, Ronalde? Jdeme. Dostali jsme checkpoint, nemusíme se bát. A už jsou tady zas. Počkej, já zkusím to impedimenta. Jo, fakt to tak funguje, super. Wow, tak tohle je dobrý kouzlo. Proč jsem to nepoužíval předtím? Protože jsem na to zapomněl, já vím. To musíte dvakrát promáčknout, to tlačítko. Tady totiž na tom ovladači nemáte už tak, aby to mohlo být nabindované, jako třeba na počítači jednička, dvojka, trojka třeba. Nebo tak, tady to asi nešlo. Co to teda máme ještě? Ještě jednou si to projdu. Petrificus totalus. Jo, to je to snajperské kouzlo. Aha, vidíte, to jsem podcenil. Proto taky jsem říkal, že ta hra je zajímavější, protože tady ty kouzla mají fakt jako jiné využití. V té jedničce to prostě, jo, dobře, bylo tam Expelliarmus, abyste zrušili něco nebo tak, ale jako ten štít, myslím, tím se rušila, tak možná taky to bylo asi, no, ne, to asi nebylo, tak tam to Protego fungovalo trošku jinak. No, to je jedno, ale tady prostě těch kouzel máte víc a fakt fungují jinak. Tady to nemůžu teď ukázat, ale tak Confringo známe z minulého dílu, ale Petrificus Totalus takové to jsme rozhodně neměli a Impedimenta je úplně boží. Impedimenta tady budu využívat asi velice rád. Že já tím, že jsem tu hru dohrál, tak taky mám ty kouzla na maximální úrovni, takže já vlastně asi i dávám kvůli tomu větší damage, proto to možná mám tak usnadněné ten průchod. Navíc jsem si dal lehkou obtížnost. Ale myslím, že některá pasáž této hře mě ještě potrápí. A už jdou pavoušci, ale ten hrubý zvuk, jak je to označí. Bum, jau! Počkej, počkej. To jsem podcenil, tu jednu, počkej, já jsem se tu zasekl. Jo, tam je pavouk u mě, proto jsem se tu zasekl. Dobrý. A už jdou další, tak já asi budu radši střílet takhle, tady to... Oni jsou dost rychlí, tady na to impedimenta a to možná není ideální, slyším je, ne? Jo, tady je. Ale je sám. A, už má kolegu. A tady je další. A je to. Ještě, že se to za náma zavírá, aby za náma nemohli lozit ještě z těch dalších místností. Ta kabelka je ale pěkná. Hermionko, to musím pochválit, to je hezká.
A velmi užitečná samozřejmě. To jsem si nikdy nemyslel, že tajemná komnata je až tak velká. Ale tak Ron si to naštěstí pamatuje, kudy se má. Ten už tady jednou byl, tak ten trefí. A tak je pravda, že tam klidně takhle mohlo být, že to mohlo být ve sklepeních pod hradem, ale nemyslím si. Já si nejsem úplně jistý, jak to přesně bylo popsané v knížce. Ve filmu jako to, že to bylo v jedné scéně, že to prošli, to je samozřejmě logické, nebo jako tam, jak jim to zapadalo cestu ty kameny a nebo rozdělilo Rona s Harrym a Lockhartem teda, že jo. Tak samozřejmě chápu, že ve filmu by to mohlo být kratší, ale tam si nějak nevybavuju, že by to určitě, že by ještě procházel nějakou jeskyní, no. Každopádně ale tady aspoň to uměle jako prodloužení takovéhoto levelu, nebo ho využití té pasáže hry je docela jako dobrý nápad, na rozdíl od některých věcí, které byly v té první části, no. Tam některé lokace byly úplně vytržené z kontextu. A tady možná, jestli teda nepůjdou i z druhé strany na mě, ale já nevím. Asi ne, já si myslím, že když mi to osvětlilo tam, tak by odsud neměli jít. A, asi mám pravdu. Jo, já jsem tohohle neoznačil. Tyhle odsnajprujem. A je to. Wow. Tohle byla zrada. To bych ani nečekal, že tady na mě připraví takovou past. Dobré je ty kouzla střídat, protože tím si zajistíte přesnost. Počkej, Ronalde, musím ti pomoct. Nebo ho zabijou. Tyjo, teď mu dali dobrou čočku. Počkej, to je Aragog. Aragoga ne. Fuj. Jak to komentovala, že to bylo vhodně naskriptované. Ale to je jako docela... Jako to vůbec není špatně udělaná tahle ta pasáž, jako musím říct. Objektivně asi nejlepší level, co jsem hrál z těch dvou partů. Jako... Mělo to atmosféru, podívali jsme se na zajímavé místo, jakože... OK, jasně, že to bylo mega upravené, ale furt jako za mě top. Za mě jako nejlepší pasáž téhle hry zatím. Jo, vlastně Ron si to nemůže pamatovat, já jsem idiot, že? Takhle daleko se nemohl dostat. Nebo tak, pokud bychom brali celou tu část předtím, tak možná mohl, já nevím, kde je to jako mělo rozdělit, ale pokud vím hned na začátku. Tady je docela dobrý ten soundtrack, člověče. Myslím si, že není teda z filmu, nebo nevybavuju si ho z filmu. Hermione, you do it. Do it, Hermione. Jo, počkej, tady je ještě takováhle to akční scéna. Hezky. No nevím, jestli se tam teda stalo, protože pokud vím, tak ta tajemná komnata asi zůstala tak, jak na tom byla předtím. A tohle vypadá, že se přinejmenším rozpadla. Jau, já jsem se zase tu. Počkej, doleva. Pojď. Nestihl jsem to, že? Jo. To byl moc dlouhý zásek. Tak tohle je dobře akční teda. Tohle je takové, jako cítím se jako malý, když jsem sledoval Kobru 11, teda abych se přiznal. Počkejte, ten dobrostřed, pozor.
Ten mě minule taky zradil dost dobře. A tak teď jsem utekl hodně daleko, teď bych to mohl snad už dát. Jo. Believe McGonagall wants us to blow up the wooden bridge. Tak teď nevím, jestli se pustíme první do toho mostu, anebo jestli nás čeká taková jedna akčnější pasáž. Nebo akčnější, no tak jdeme. A Job to Do je krásný název pro tuhle tu jako část hry, to se mi líbí. Zahrajeme si dokonce i za postavu, za kterou bych teda v životě nečekal, že bude jako hrát nějakou takhle velkou úlohu v nějaké Harry Potter hře, ale je to zajímavý nápad využít tuhle tu filmovou scénu. Tady právě totiž bych si na to asi musel vzpomenout, protože právě tady v téhle části už se nám ty další kouzla budou hodit víc a víc. Protože tohle si pamatuju, že když jsem to hrál poprvé, tak byla relativně nepříjemná pasáž, když jsem to hrál teda na tu nejtěžší obtížnost. Že tady jsem no, vidíte to? Stačilo si nepohlídat ten průchod mezi těma kameny a dopadnete takhle. Takže musím být daleko opatrnější. Hlavně začínám zase od začátku, takže musím fakt opatrně vždycky počkat. Až oni využijou ty kouzla, až bude chvilku klid. Jo, teď jsem využil vlastně toho, že ještě byla taková ta pasáž, ve které, no neřekl run, tak jdu já. Tak jdu teď. Dobrý, a tady bych měl teď, ano. Well done, mate. What the fuck? Teď tam nic jakoby nepoložil, co to bylo. A teď z toho jako rostou houby, nebo co to je? What the fuck? Tak tohle bylo hodně zajímavé, no každopádně by to asi chtěli jít do krytu. Protože mám pocit, že velice rychle... Počkej, do krytu říkám. Nebo tady po mně teď nejdou? Asi evidentně ne. Jo počkej, tady už jsou nepřátelé. Máme prý využít Confringo. Aha, to bych se musel trefit, ale. Já ho chci ale využít. Jo. A Confringo ho teda neposlalo do věčných lovišť evidentně. Jenom ho to omráčilo. Zkusíme přeběhnout sem, doufám, že zepředu na mě už nestřílejí. A on odpadl sám, ne? Teď já jsem na něho žádné další kouzlo, pak už ani nedal. Vyzkoušíme teda tohleto, Petrificus Totalus, to je velice platné kouzlo. Vidíte? Aha, ale musel bych se trefit. Wow, toho dobře odhodilo. I animace, myslím si, že v této hře se do jisté míry zlepšily. Minimálně teďka, jak dostali smrtědí ode mě nadkládačku, teda... Já nevím, někteří z nich mi přijdou jako smrtědí, třeba tenhle, ale nemají masku. Někteří zase vypadají jako labkové, nevím, jak mám prostě tady souhrně označovat ty nepřátelé, tak jim asi budu říkat jenom nepřátelé, nebo nevím. Asi bych se měl schovat, co? Počkej, zbavíme se štítu a Petrificus Totalus, jak hezky spadl. Tak, teď bychom se měli snad už dostat v bezpečí sem. Počkej, tady ještě jsou nepřátelé. Takže rychle, ať tam můžu dát tu nálož, nebo no, nálož. Jestli se tomu tak dá vůbec říkat. Tak, to je dobré, to je fakt jak sniperka. Však nejsem pod útokem, ne? Teď tu nikdo není, dobrý. No, jenomže my jsme teď ještě teprve přibližně v polovině, jestli si to dobře vypadne. Jestli si to dobře pamatuju. Tak, musíme se zbavit těch borců na druhé straně. Počkej.
Počkej. Tak toho jsem dostal. Toho taky. Kde jsou ještě? Jo, tamhle je. Tak, ten to má taky za sebou. A ještě je tu někdo? Ještě je tu někdo? Bum. Tak, tihle dva tu byli, ale vypadá to, že už k poslední poslednímu místu mám volné. Tak, výborně. Seamusy, nebo Seamusy, už jsem slyšel obě dvě výslovnosti, taky si nejsem jistý, jestli... Jako já bych mu říkal Seamus samozřejmě, ale zahlédl jsem v nějakých verzích už obě výslovnosti. Ale pravděpodobně to Seamus, že ano, nejsem přeci až tak špatný, že bych... ...se v tomto mýlil, ne? Nebo možná jsou povolené obě výslovnosti, já nevím. U angličtiny to v tom si člověk těžko může být jako nějak pravidelně jistý v tomhle. Ježíš, počkej, vás je tady ale nějak víc, než jsem si myslel. Vy se tady furt hoší objevujete, to není dobrý. Quadra kill. Aha, tak ne. Jenom triple to byl. Ještě někdo? Aha, ještě tady, holohlavec. To je Voldemort cosplay, tady ten borec. Škoda. Dobrý. Tam nahoře se něco děje. Oh! Ale aspoň mi otevřeli cestu dál. Aspoň něco pozitivního. A kvadrakil bude teď? Výborně. Tohle je boží kouzlo. Tohle musíte ho využít teda včas, protože pak už se v tom zaměřování ztratíte trošku, ale jinak je jako skvělé. Takže když tady kohokoliv prostě najdete. Kde je? Tady toho, co mě obcházel, to našlo. A ještě po mně někdo tady vysílal kouzla. No, už bude další někdo vysílat kouzla, vidím. Takže to využijeme na plné kule. To je fakt, jako tohle je fakt asi nejužitečnější kouzlo, které vás hra poměrně brzy naučí. Nebo já ho možná v téhle pasáži ještě nemám umět, to je asi i tím, že já říkám, mám tu hru dohranou, protože vlastně jediné, co mi tady jako připomínalo, že mám používat, tak bylo Confringo. Ale nevím. Každopádně, když ho tady mám, tak ho velice rád využiju. Tak, a doufám, že už máme cestu volnou o patro výš, kde zase potřebujeme umístit nějaké ty nálože. Tak, tady to je. Yeah, I'm fine, Neville. It's gone a bit quiet, hasn't it? They're up to something. There we are. We're getting there. Good job. Keep it up. All right then. A ještě myslím, že zase stejně jako na druhé straně musíme dát dvě. Počkej, kde jsou? Tady. Jsou čistě tady nade mnou, nebo se budou objevovat? No počkej, já se radši spolám tady. Tady mi přijde, že za mnou by se nikdo nemusel vyskytnout. Pokusím se využít tohodle toho božího kouzla, to je fakt skvělé. To vám tak usnadní průchod, to až není možné. Ještě budou nepřátelé určitě, že jo, to jsem čekal. Ale toho jsem asi natrefil teď. Dobrý. Naštěstí moje hůlka dost schopně umí dorážet nepřátele. Ještě někdo kde? Jo, tady. Počkej, odpravíme ho ohněm? Tak odpravíme toho, na to. Opočkej, tohle je zrada trošku. Jsem nečekal, že se tady objeví přede mnou na jednou další, nevím kolik nepřátel. Počkej, on je tady.
Je to všechno? Jo. That's almost it. Not long to go now. A ještě jedno patro a myslím, že jsme na tom tak, jak bychom na tom chtěli být. Ano. Teď jsem si až všiml, že mi to vlastně dole hlásí. Počkej, ale tady jsou ještě nade mnou. Počkej, tohle nebude dobrý. Tady to bude těžké se ubránit nějak v klidu. Takže musíme fakt opatrně. Dobrý. Že by měli být jakoby tady v tom kopci někde ještě se objevovat jako. Dobré, zbavil jsem se toho, no, těch dvou vzadu a teď se zbavím i toho vepředu. Výborně, ještě. Tak, a myslím, že by to mělo být snad všechno. A je tu poslední nálož. Tak, no a teď musíme se dostat teda nahoru k tomu mostu a dostat se na druhou stranu zpátky, že jo? Jo, chudák, on musí prchnout zpět a já ho budu teď chránit s Nevillem. Jo, tak tohle asi nebude jednoduché. Počkej, můžu si měnit spely, že jo? Jo. Počkej, VTF, teď jsem jich označil. Tak to jsem mu teďka moc nepomohl, no, na začátku, tak doufám, že se zlepším. Počkej, zkusíme to zase tímhle. Na tohle to by mohlo být to Imperimenta docela ideální, no. Když se teda budu trefovat, samozřejmě. Dobrý Sheamusy, Seamusy? Jak ti mám říkat, jak chceš? Vyber si. Jo, ale tady teda jich je hodně. Kdyby utíkal, tak možná udělá líp, si myslím, ale tak... Nevím. Jo, ale tady jich teda fakt jako nabíhá. Jo, mám něco udělat. Mám ho jenom chránit, ne? Však. Měl jsem jako zaplat na začátku Confringo, ale... No, dobrý. To přišlo akorát strašně dlouho. No, ono to tak asi bude celou dobu, že jich tady těch nepřátel fakt... Jako, věřím, že jich tam bylo fakt hodně, jo? To se nehádám. Jak to, že když ten štít míří dopředu, jak je to může ochránit dozadu? Co to je za blbost? Budeme využívat nejvíc teda určitě Impedimenta, to je spell, který nám tady jako hodně pomůže. Navíc Seamus to tam docela dává. Vidím, že mu žádné životy moc nechybí. Jo, já to zase trefím zrovna v době, kdy mají zapnutý ten štít. Nebo kdy používají Protego teda, abych byl přesný. Tak, zase využijeme Impedimenta. Nejlépe je to ještě, když jsou dál od něj, protože oni čím jsou blíž, tím víc využívají to Protego. A jsem mohl využít na tady tohle, ale nevadí. Stejně se ho zbavíme. Tohle bude dlouhá pasáž, ale fakt asi jenom proto, že je udělaná tak, aby byla dlouhá, protože jinak nevidím zrovna moc důvod, proč tomuhle je tady věnováno tolik času už teď, jako. Zas až taková zábava ostřelovat takhle nepřátele z mostu jako není. To musím říct, že zabíjení pavouků mě bavilo víc. Že nebylo tak zbytečně protahované hlavně, no a ještě raz, ne? Jo. Nebo dvakrát ještě, nebo jak to vychází, no asi dvakrát ještě, nebo... Ne, ale třikrát nás tohle potká.
Já budu čekat s tím impedimenta, on to ten Simus fakt zvládá, takže asi je zbytečné to vyplýtvat hned. Navíc se nám to pak hezky nabije. Vidíte, že mu skoro neubývají životy, takže se není moc čeho bát. Až teď by mohl být trošku v průseru. Tak mu pomůžeme tady s tím, co je nejblíž k němu. Dobrý. A zase se vrátíme k osvědčenému kouzlu. Tady je třetí. Ten by mohl aj mezi tím... Jo, víš toto přesně, že ten jeden... Aha, tak ne, já jsem myslel, že ho to se zasáhlo až po tom, co přestal dávat Protego. Víte, co dáme tam Confringo. To jsem dlouho nepoužil. Všechno? No, sláva. Tady to bylo aspoň trochu rychlejší, no ale samozřejmě ještě jedna pasáž, aby toho nebylo málo. Vidíš, teď mu řekl jako Seamus, ne? Sakra, tak já fakt nevím, jaká je správná výslovnost. Au, on jde po mně. To je nefér. Já mám chránit jeho, on mi nepomůže s váma, tak to je nefér, ne? Věnujte se jenom jemu, jo? Takové byly úkoly na začátku, tak to bylo rozdané. Bum. Ho to nezabilo? To je nějaký odolný člověče. Jo, teď ho tam má docela obleželi. Ono už je to asi daleko, tak už ty kouzla mají i menší účinnost, nebo nevím. Možná, že to tady v tomhle díle tak udělali. Takže mi přijde, že tenhle je prostě nesmrtelný. Toho už tam vraždíme, no konečně. Aha, tak teďka ještě máme nepřátele přímo na mostě, aby toho nebylo málo, chápu. Tak zkusíme Confringo, to je taky fungující. No to vypadá, že oni reálně přibíhají vzadu, že se sem ani nepřemístí. Tyjo, to je tak na prd, jak jsou tam nahoře ty lampy, tak ono to prostě... To kouzlo se o to rozbije. Musíme využívat tady prostě jiné kouzlo. Až budou blíž, tady už by to snad mohlo zvládnout. Jo, čím jsou blíž, tak už to jde, ale... Jo, už můžu jít dozadu, dobře. Už je to v pohodě? Už jsme to zvládli? Proč to nevybuchlo? Neville, I didn't get set last turn. Without it, the bridge won't flow. Leave it to me. Jo, my musíme prchnout a ještě u toho tady si zabojovat tady se Scabiorem. Ty vole, to je docela hardcore ještě takhle ho trefovat. Jo, já mu to můžu držet, aha. Aha, ale to se mi zase zvýší nepřesnost. Ale funguje to, ty vole, ten most bude nekonečný jak ta dráha. Aha, nebude. Chtěl jsem říct, jak ta dráha v rychlá zběsile v šestce. Runway tady.
Well done, Seamus. Told you I'd bring her down. Oh, what was that? The viaduct is under attack. No, on je sice viadukt pod útokem, ale já si myslím, že do další pasáže se pustíme až příště, protože tenhle díl už je dost dlouhý, už tady vidím, že nahrávám přes 40 minut, takže si myslím, že na dnešní epizodu by to stačilo a na část hry, která se jmenuje Giant Problem, je fakt jako pěkný název. Tak na to se podíváme až příště. Já doufám, že jste si se mnou další díl Harryho Pottera a relikví smrti užili. Pokud ano, tak tady samozřejmě můžete dát like a odběr mému kanálu. Já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidím u nějakého příštího videa.